No už z řady, z výroční řady Ideal Hunter Marbles, vyrobený firmou Bark River. To už jsme si tady říkali o toho s koženou rukojetí. Tohle je parohová rukojeť. Velmi stylový, velmi typický, velmi pěkný nůž. Ten paroh mě v tomhle případě do ruky moc nesedne, protože takový nebobtnalý, ale to u těch parohů bývá. Nicméně pro mě ten nůž není. Ten si bude užívat někdo, kdo umí právě tenhle přírodní materiál ocenit. Slušná tloušťka. Čepeli z A2 Tool. To je takový dobře nakoukaný nůž, známý model. Mnohokrát taky kopírovaný a napodobovaný. Dá pozor na pouzdro. Zapínat ho nebudu, protože bude potřeba to namazat. Zcvrknul se nám zapínací pásek, ale to není problém. Nejjednodušší řešení je namočit to vodou, nechat to přes noc, ale to je takový krátkodobý řešení, protože to zase vyschne a stvrdne. Ideálně použít něco na kůži. Ono to krásně povolí a potom těch tady chybějících pár, tady skoro centiák, není problém získat.